Veřejné projednání strategického plánu Hradce Králové 2040 se včera konalo ve velkém sále Adalbertina. V současné době město zpracovává strategický plán rozvoje města do roku 2040. Jsme v polovině a máme vlastně, ukážeme, jak vypadá analytická část, jak jsme zdefinovali cíle a bude se o sběru projektů z veřejnosti, co by se chtěli realizovat do toho roku 2040. Na programu byly 4 body. Konkurenceschopné město, zdravé a soudržné město, chytré město s efektivní infrastrukturou a město pro život. My v rámci toho strategického plánu máme návrhovou část a jednotlivá opatření a potom bude už na vedení města, aby vybralo z těch projektů, které my připravíme do zásobníku projektů, ty, které bude financovat a realizovat a které se promítnou právě do tváře Hradce Králové. Veřejnost, jak už jsem říkal, zapojeme právě na tomto veřejném projednání, na těch kulatých stolech, které proběhly. Zároveň jsme i měli takový online dotazník s pocitovou mapou, kde jsme po občanech města chtěli určit místa v Hradci, kde se cítí dobře, kde se necítí dobře, která místa by doporučovala ke změně, případně která města by doporučila návštěvníkům Hradce. Chceme reagovat na nové trendy ve společnosti, stárnutí města, rozvoj města, řeknu reakce na klimatické změny a další záležitosti, včetně dopravy, které vyplývají ze změněných podmínek proti tomu, jak byl původní strategický plán zpracován.